Nazdar. Přemýšlel jsem a zjistil jsem, že to, co mě napadlo minule, jak se dostat tady k tomu, že bylo odsaď, takže bude asi správný. Protože mně to připadá, že jsem to tak kdysi udělal. Takže než se ještě pustím na nějakou misi, tak chci dojít sem tady odsaď se podívat. Ale ještě než to udělám, tak splním tohle, to, aby už to tam neotravovalo. Co s oblekem? S oblekem asi dobrý. Nic pořádného stejně nemám, takže jdu. Tak tady to už jsem jednou dělal, ale kvůli nějakým blbosti jsem to nedokončil. Jsem to failnul. Takže to, a jinak by to mělo být v pohodě. Nebudu jezdit nějakou plečkou. Ježíš, já jsem chtěl ještě udělat jednu věc. Já jsem chtěl totiž zase zhoršit tu kvalitu videa. Jako to bylo minule. Jako, ne jak to bylo úplně na začátku, ale jak to bylo minule. Protože to byla velikost akorát. A kvalitu to podle mě na YouTube vůbec nezměnilo. Protože můžu nahrát sebe kvalitnější video, ale ten YouTube to stejně prázdný, takže je zbytečný, abych nahrával nějakých 16 GB nebo 12 na YouTube, když můžu nahrávat 6, jo. No tak to potom ještě u dalšího videa snížím. No já už jsem tady. Tak, tohle tady vyřeším. Jasně. Aha, tak to jsem si vzal dobrý. Ne, nevzal. No, oni mě stejně přesadili do něčeho jiného. Jízda a střelba. Tohle není ta dodávka, ne? A pro jistotu si jo. Tak. Ježišmarja, co to je za pohled? Tak, jedeme. Dojeduje, sejmuje. Hotovo. No to jsem měl je tam tudy, ale to je jedna tady vybavne, to nečeká totiž. Já jsem se nečekal, že se netrefím. Už to schytal, jo. Jak to, že to neschytal? Není to na čas, není. Vždyť se tam kejkal, jak... Já nevím co. Teď zase blokuje tenhle ten opičák. No tak teď už to schytal. Možná tam to byl jiný. Tak teď ještě dohnat ty zbylý tři, jak tak koukám. Jo, tady jsem dělal, ne, nedělal jsem tady ten rekord s těma pneumatikama. To je jedno, co jsem kdy dělal, hlavně abych tohle dodělal. Ale cestou bych si mohl postřelit pár pneumatik, když mám teď tady nekonečno nábojů. Bych mohl. Mohl bych třeba i víc než jenom jednu. Hele, tady dostávám dokonce expy za to. I když zabijím tady nevím, co to mělo být. I když zabijím nevinný kola. Bo oni s nima pečou. To tady je, neudržuješ v odstupu od auta. Takže já to trestám za policajty. Tak, musím znovu nabít. Oni ho odpráskli. Škoda takhle plejtovat, dodávky vám ujíždějí, co to melete. Já jsem to netrefil, že ne? No to víš, že ne. To by musel ten blbec střílit. Střílet. Tady furt chci mířit, já myslím, že nabíjí. On asi nabíjí, nebo já nevím, co on dělá, že nic nedělá. To je materiál tohleto. Pní, vypadní a ještě toho posledního. Se mi začalo ho kouřit z auta. Bývající čas, jasně, teď mi tam dejte čas a tady jsem měl odbočit určitě dolů. Nějak zbývající čas mi ujel nebo co? Nebo jede do cíle?
No tak tady asi nabírat rekordy nebudu. Co to je za podvody? Jak jsem ho mohl ztratit, když jedou snad všichni pořád stejně rychle. No a samozřejmě jsem úplně, ale úplně někde jinde. Počkat, já jsem úplně někde jinde, ale tam, kde chci bejt. No tak když už jsem tady, tak já si to střihnu sem. A udělám tam tu laskavost. Jau. Výbor. Ještě odjede. Přejede mě a ujede z místa činu. Stůj. Vystup. Ještě mi zmizela mapa. Sem chci jet. Samozřejmě na druhou stranu, jako vždy. Tak, co to je zase za navigaci tohleto? Aha. Jsem měl radši skočit z mostu, to by bylo kratší. No, tak si tam stejně nešlo jet, mám takový dojem. To by bylo moc jednoduchý. A já stejně se tam podle mě ještě dostanu i v nějaký misi. Takže bych to mohl vzít během té mise, ale vezmu si to teď. Už to tam otravuje dost dlouho. A aspoň teda já dělám, jako, že se tam tudy dá dostat. Já si to jenom myslím. Tak se může stát, že si to myslím blbě a že se tam dostat nedá. Mně to nejede, no ale furt to aspoň vyjede ten kopec. No. Taxík teď. Ho nepotřebuju. Abych to vzal takhle rovně nahoru. Že to by někoho muselo napadnout udělat tam tu rovnou silnici. Že ono je tady napadne udělat třeba zkratku. A já nejedu ani k tou zkratkou. Poludové, to by asi nebyli rádi, kdybych do nich naboural. Tak ono to vypadalo, že je to blízko. Ale jak je ta silnice klikatá sem tam, tak to bude docela daleko. No, tady bych to střihnul takhle rovně. No, tady jdou zkratky doleva, zkratka doprava. No, tak velká zkratka, že to nešlo ani vytočit. No, už jsem tam konečně. Zpátky aspoň si můžu vzít toho taxíka. Tak, tady to vohnu. Ale prachy, to se mi líbí. Přelez to. Už jsem myslel, že tam nemůže. 50 litrů. No jo. Tak to se mi líbí. Co to je? Kdy tady odsaď se nikam jít nedá. To není ono. A sakra, se tady asi koupím aspoň parkování. Off. Tak si ani parkovací lístek si ani nekoupím. To se mi ale nezdá. Mně se furt zdá, že jsem tudy tam nějak šel. Nebylo to někde jako tady ještě bokem. Tady se ale nikam nedá jinam. Mám takový dojem. Tak já snad budu opravdu muset čekat na tu misi. Když se tady podívám takhle, no, hele, tam jsou nějaký vrátka, ale to je taky volovina. Navíc to vede na to parkoviště. Tomuhle říkají zrcadlo, tomuhle tomu černému. No tady když se podívám, tak tady nic nejde dělat. A když sjedu trošku níž. Tam taky nic nejde dělat. A tady opravdu je, to vede ta cestička do toho. Toho parkoviště. Řekl bych, že jo. No, já radši se tam podívám ještě. Když už jsem tady. A kdyby to tam nevedlo, jakože ne, tak se tam nedostanu. No nic, tak potřebuji taxíka. A jedu zpátky. Mountpáku nechci, ale mohl bych si vzít jiný auto. Nemohl, protože on než ho přemluví toho řidiče, tak to je půl hodiny. Tak já ho neukradnu, on mě za to nabůra.
To jsou dneska Morsy. Takže najdu taxíka. Ten tady asi nepojede, i když ono je mu to asi jedno, kudy jezdí. Ještě by to chtělo ukradnout tu dodávku s penězma a ujet tady ten čas, protože mě tam rozčiluje to, jak mi to píše, že je furt někdo lepší než já. Že bych se dostal konečně na první místo a pak by to sklaplo. 2,5 minuty bych musel jet bez nabourání. A bez zabrždění a bez všeho. Kdyby se tam počítal čas, kdy nepotkám taxík, tak by to bylo třeba 6 hodin. To by byl rekord, to by mě nikdo nepřekonal. Tohle někam taky vede. Ale odsaď se tam nedostanu. To jsem z toho blázen, ale tudy, že by se tam... Tudy to je blbost. Tudy jsem myslel, že to bude ono. No tak to jsem teda opravdu zvědavej. Kudy se tam dostanu? Škola bojových umění, tam se musí dostat úplně normálně dveřma. Tam musím jít přece. Já se něco komplikuju, někde nevidím dveře a to je celý problém. Tak, já jdu dělat to prostřelení pneumatik. Tam chci sakra jet. Já jsem se ztratil. No, třeba jsem. Taxíku, kde jsi? Pomoc, zachraň mě. Co to zase tamhle to žlutý tam svítí? Já to mám tady to označení. Nechci. Co to tam furt je? To není ono, to bude to auto. Jede to? Ti ono to nejede. Žlutý. No to je tohle. A proč mi to na to furt ukazuje? Já to nechci. Když to ukážu na tohle, pak to zruším. Tím to ukazuje furt. Jsi na to poslední, co jsem měl označený. Jedu dál mise s taxíkem. Já jsem myslel, že budu dělat mise konečně. Po té době, co jsem závodil. A místo toho jediná mise, kterou dělám, je mise najít taxík. Já to udělám fikaně. Já to udělám jako... Ne, to by mě to zase navigovalo zpátky. A nic, žádný blbosti nebudu dělat. Prostě pojedu dál. Hele, když se pomodlím... Ještě mi lampa spadne na hlavu. Tady něco je. Něco speciálního. A je tam soška. Ještě něco tam je. Nějaký puntík. Mě tam nepustěj. Jo, chceš mě zbít přes zábradlí. Jau. Jau! Ty parchan, ty máš štěstí, že nemám... Ne, taxík! Že nemám pistoli... On mi zmizí. Dělej, zpátečka, otoč to dopředu, jeď, ty uhni, nevidíš, že to honím taxík. Další. Tak, teď už je všechno v klidu. To není v klidu. Takhle se taxík nenajímá. Potřebuji další. Tamhle je další. Ježíš Polda! Kde se tady vzali, co dělají? Ježíši Maria, já jsem omylem ukradl taxík, to se stává. Ježíši, lidi dělají chyby. Nemůžete brát takhle hned. Ne, proč? Poldové, nechte mě. Kam já teď uteču? Wow. Uteču předním oknem. Stávej, proboha, zase tolik nestalo. Další taxík. Ale já jim uteču pešky. To nečekali, že vlítnu oknem. Jsou blbí. Taxíku, pojď sem.
tě teďka nemůžu stejně ukrást. Tak nová taktika, když chcete utíct policajtům, tak vyskočte oknem. To oni nečekají. Hele, tamhle je zaparkovaný normální taxík. A zdar blbci. Toho si najmu. Teď jsem držel, teď jsem si na to dával bacha. Zase, abych vystupoval před ním oknem. Materiál tohle, na to jsem byl moc málo rozjetý, musím to rozpálit trochu víc. A oni jsou pořád nějaký, se z toho nespamatovali, jak jsem vystoupil. Už se spamatovali. Ach jo. To je zase. Ne, to bylo malá zítka tady. Tady by to mohlo jít. Tak. Vyšlo mi to. Ale ono to opravdu funguje. Já jsem tomu nechtěl. Jsem tomu věřit. Mě sledujou parchanti. No, ale skoro to vyšlo, no. Teď tady budu jako blb zase týden běhat. Jsem žil do nějaký ulice, ježíš, tohle nikam nevede. Jdu zase zpátky, hele, tohle bych si mohl vzít. Spojím příjemný s užitečným. Tak to jsem vyřešil úplně perfektně, paráda, super. No a ještě mě zastřelte, to bude úplně nejlepší. Zastaví 100 kilometrů ode mě. Takový respekt já budím. Tak vy blbci. Vy mě sledujete autem, pak za mnou běžíte jak paka. Pěšky. Co to je? Co to mělo být? Tak to jsem ještě neviděl. A konečně jsem v klidu. Jediný, co jsem chtěl, vzít si taxík. Skončil jsem mrtvej a sebrali mi 15 litrů. Tady jsem držel. Já jsem držel, ani se to tam nestihlo objevit. Takže to musím držet teď, když je to tam objevený. Jinak ho kradu, i když držím. Ach jo, kam jsem to chtěl jít sem, myslím někam. Tak mě tam odvez konečně. Vystupuju. Nebudu nic krást. Jdu rovnou tam pěšky, to se nemůže nic stát. Tě nevím kudy, to je asi jedno. Garáž bez kufru. Tak. Teď žádný blbosti, žádný rekordy s prostřelenýma kolama. Nic takovýho. Prostě odprásknu a hotovo. Tak. Zneškodněte dodávky. Nenapíšou mi kolik. Na mapě vidím asi 4. Oni jsou dost daleko od sebe. Tak jsem na to zvědavý. Co dělá? Jak to, že tato nevybouchla? Byla to vůbec ona? Tvrdý kola. Taky nevybouchl, ale můj průh. Já jsou tam zase 3. Já nevím, prostě je budu zabít tak dlouho, až dokud neumřou. To bylo v nějakém filmu. Teď tě budu zabíjet tak dlouho, dokud neumřeš. Něco takovýho. Co to zase je? Má betonový kola nebo co? Jsme jet. Co mi to dali zase za popelnici? Ty auta vypadají jako, že jsou dobrý. Vůbec to nejde. Když potřebuju, aby to nejelo, když jsem tady vedle toho. To mi zase dojdu náboje, no konečně. Žiši, ještě mě to zabije. A kam teď? Jsou 3 silnice, rovně.
kdyby mi nechali radši to moje auto, kterým jsem tam úplně původně přijel, tak už je to dávno hotový. Ne, oni mě přesadějí. Pak to takhle dopadá. Hlavně, že mám dva vejfuky v prostředku. Dodávky vám ujíždějí. To jedu na plný kotel. Tamhle moje kradoucí dodávka, kterou bych si normálně ukrát a udělal s ní rekord. Já nevím, jak ještě víc mám se šlápnout ten plyn. Mám ještě tlačit nebo mávat rukama. To bych zase vzlítnul, to ne. Ty motorky jsou opravdu s ním? Ona zase nestihnu, jo. Protože mi tam ta ujede. Halo, co? Oni mě zabili dřív, než jsem to failnul. Tak to nebude asi tak jednoduchý, jak jsem si sakra myslel. Oni mě zabili jako úplně? Oni mě zastřelili v autě? Proto mi to už nejelo. Co se ještě nedozvím? Tak to teda ne, o šanci. To jste přehnali. Ale teda, jak to mám udělat, to teda nevím, když to nemůžu stihnout. Jako trošku jsem se tam zasek, no, že by to bylo takhle úplně na milimetry, na sekundy, se mi zase nějak nechce zdát. Hlavně, proč mi tady ukradnou? Ukradnou mi to auto, protože jinak bych to moc zvládal. Takže poslední pokus. Jako s těma sekáčkama to taky. Si to tam šetřím pořád, protože na to nemám. I když teď bych na to možná měl, jak jsem vymakaný na 10. levelu. Tamhle u těch parchantů blikala ta nějaká věc za zdí. Jsem si mohl vzít, sakra. Tak, dodávka je tady. Tady zabijou parchanti. No, tak proč? No, mě to nezajímá. Jaká blbá dodávka tamhle vzadu. Já jdu dopředu, jako že jsem ji zabil. Že to stejně nestihnou, jo? A to tady je druhá. No, tak to taky nezabiju. Protože to stejně nestihnou, jo? Takže jdu za to třetí. A najednou jedu za mnou. Jsou nějaký rychlý. Zase tady vyřeším. Tak. Betonový kola. Mám mít oči jedny vepředu, jedny vzadu, abych viděl, kam jedu. Viděl, kam střílím. Za mnou jede, to mě nezajímá. Mě zajímá ta první. Ta vždycky dojede někam do cíle, já to zmrvím kvůli ní. Tam, kdybych měl bazuku třeba, tak bych si tam počkal na všechny. Oddělal je, byl by klid, nemusel bych tady řešit něco po městě. No, dodávky vám ujíždějí, že jo, jasně. Dívej se na mapu, proto, aby si viděl, kde jsou dodávky, kterými ujíždějí a nabourejí do auta, který jede proti tobě. To je přesně jejich plán. A daří se jim. To je to nejhorší. Dělejte tady bordel, když... Ježiši Kriste, vás tady sejmu, tady nebudete do ničeho střílet. Takže žijete. Taky sejmu a teď dokola. Ustřel pneumatiky, to si těstí. Cípnul, dobrý. Teď musím počkat na ty parchanty, co přijedou. Už jedou. Nevidím, tak takhle netrefím vůbec nic. Tak. Chci nabít. Nabíjíš? Jede?
Jede. Pane bože, vypadni. Tak já ho udělám. Vyskočil, to asi umírá. Hory. Sláva. Hrůza. Tak. Auto vymahačů triády. To jsem asi dostal tady, tady tu pečku. 10 000 korun a nová zkušenost. Tak. Teda nový level. U triády. A to sam se musím dostat nějaký nudy. To je tady. Triáda je tady. Tak. Tohle to všechno mám, že jo? Nemám. Co je tohle poslední? Silný úder loktem. Podržte pravý a podržte F. Zamčením nepřítele a stiskem shiftu se mu přetočíte dozad. To dám radši ten loket. A to v životě nepoužiju. Podržte pravý a podržte F. To bych si to musel zapamatovat. Když se s někým budu za hodinu prát. Tak. Tak to by bylo. Teď už tady není nic, co bych měl řešit. A minule jsem tady viděl ale něco speciálního. Co je tady to? Karaoke, aha. Takže dobrý. Takže já jdu konečně. Jdu vrátit sošku. Je to blízko, takže jdu tam. A pak jdu konečně na misi. Ten boj. Tady je soška, jsem zvědavý, co to bude za zvíře. V opice, ta bude dobrá. Surely, that's why you came in the first place. Maybe I just wanted to move back. Maybe. And maybe I decided to break my own rule and train a known triad for no reason whatsoever. But I think we both know different. What would you like to learn? Tak, co pak tady máme? Jasně, tady musím dělat tady ty spodní, to máme zlomení nohy. F, klik a podržet levej. F, klik a podržet. Au. F, klik a podržet. To je jednoduchý. Vstávej. To umím, ne? Chceš ještě? Tak ještě jednou. Proč se mu to nezdá? Třicetinásobná zlomenina. Ono ještě nestačí. Tak, teď už mám porazit. Tak. Dobře. Už je konec, člověk si ani nemůže nic pořádně vyzkoušet. Jsem zlomení nohy. A teď můžu jít konečně na misi.
Takže co tady máme? Nový případ nebo se jít vyspat? Takže já se jdu vyspat. Nepotkám tady cestou nějaký chuligány, že bych jim dal přes držku, polámal pár noh. Akorát kamera. Já jsem chtěl ještě to, tu čistou jízdu, no a to se teďka vykašlu, až budu mít po ruce to auto někde. Tak. Do svého starého bejváku. Kde je postel, takže jdu spát. Pořád je tma, tak jdu radši spát. Doufám, že už bude světlo. Už bych si mohl jít koupit nějaké oblečení, protože už mám slevu 40%. Můžu nakupovat jako blázen. Mám pro tebe vystoupení celebrity. Cože? Co to mele? No ale konečně je světlo. Aspoň to tak teda vypadá trošku, no. Takže ne. Je to daleko? Jak to, že jsem tam viděl nějaký auto? Tady to zase. Nový žár? Co to zase je? Nechci teď nic takového dělat. Takže já musím jít semhle. A ten kruháč speciální, takže na to svému taxíka. Až ho potkám někde. Třeba tady. Nejdu po mně poldové, nic se nestalo, dobrý, v pohodě. Tak najmu si ho. Odjedu na kruháč, ale tam musím tudy. Přes tohle. Rovnou to tam skoupím. Tady na levo, už mě vyhoď, prosím tě, brzdí. Tak co pak tady máte? Tady jsem určitě byl. Tady mají zase nějaký svaťáky. Tak, ukáž. Tak tady jsem asi nebyl, tohle tričko jsem teda ještě v životě neviděl. Co mi to dává? Další 10% slevu by mi to dalo, když bych měl tu sadu. To už jde, 10%. No jasně, koupím si tohle, to víš, že jo. Kalhoty. To bych si mohl koupit. Tak já si to koupím. Co boty? Lamač srdcí. Tak ono mi to dá bonus, že ze mě budou ženy si šílet, jo. To mě tady zajímalo. Co by dělali? Brejle. Nechci. Protisky nechci. Hodinky nechci. A reputaci už mám stejně na maximu. Tak, mohl bych to skoupit všechno, ale to udělám, až budu chtít plnit achievementy. Aspoň myslím, že takový achievement potom bude, když všechno nakoupím. Když nevidíte, že prší, pojďte mě zachránit, dejte mi nějaký auto. Děkuju. To jsem opravdu potřeboval, tohleto. Co na mě ukazuješ? Pojď sem. Vypadni. Tak. No. A tímhle tam budu určitě rychle. Kuřecí auto dávej přednost. Ale jede to furt rychlejš než ta dodávka s těma penězma, se mi zdá. Ale nebrzdí to. Hele, tady je to. Ten obchod. S těma svatebníma šatama, ale tady mi nic neprodají, že ne? Ne. Ani tady nic není. Máme za rohem bude hajzlík, kterýho jsem už jednou zmasil, takže tam nejdu. Tak a mise, konečně mise. Well, well. Look who decided to join us. Yeah, it's good to see you. Come on in. You
you sure you don't want to fuck her a little before you start? It's no problem at all. I'll just have a swing by your hotel on the way to the studio. Nah, man, I'm good. We could do a photo shoot or whatever, and look, I'm sure it'd be fun and all, but that's not why I'm here, dude. Ah, you don't know what you're missing. This baby will fuck you in a way your wife never could. Sonny, this is Wei. Wei? The infamous Sonny Woe. That's me. Infamous and notorious. Glad you could come by. Ricky's told me all about you. This is Kate. What's good? He's producing Vivian Liu's next big hit. Yeah, it's gonna be hot, man. Wei here's the real deal. A bona fide tribe killer from the streets. Cleavers, guns, castrations, whatever you want. Wei, why don't you take King out on the town and show him around? Yeah, anytime. It's like one big playground, man. Nothing's off limits. You wanna pick up some girls, get nasty, done. And with Wei, no one will bother you. Nobody fucks with Sun on Yi. Yeah, well, I mean, actually, that sounds all right. If you don't mind showing me around. Yeah, sure. I wish I could go with you players, but business calls. All right, cool, man. Yo, it was real nice to meet you, Sonny. Streets. Let's do it. Ricky, listen to this. I've been thinking. We need to get her a movie role of some sort. Nemohu vám ukazovat město nebo co. Co pak já jsem nějaký průvodce? Zase kejcací jízda. Každý oko jinam musí mít. Jedno na text. Nebudu to číst, už to přečtu až jindy. Ale je zase nějaká vedlejší mise, jako já vůbec neřeším celý příběh. Vozím nějakýho vola. Bych ho hodil do moře a byl by klid. Nějaká produkce koncertu, co něco zajímá, prosím tě. Co mi to dali za auto, to nejde? Ach jo. Maximální rychlost vozidla. Zajímavý záběry. Já tam musím jít s ním, sakra. I mean, I'm here for the local flavor, but not that local. Let me find us the right kind of audience. My budeme zase. Najděte děvčata na party s Kingem. Si neumí najít sám, nebo co? Já počkat. Co pak tady mají napsáno, nevyluštím z toho něco? Moc ne. Tak, tamhle za tou zajdu. Co seš tady tak o samotě? Přesvědčovat. So you're from Russia? Yes. How'd you guess? Ah, call it a hunch. Oh, you. Já nemůžu běhat s ní. Co tam budem ploužit? No, takže zatím... si můžu schrupnout třeba. Jdu vůbec dobře. Bych nešel někam jinam. Here, have a seat. I'm gonna find a few more people to join us. Tak, další. Kde je někdo? Tamhle. Se tady vrtí. Přesvědčovat. Hey, Mr. VIP. Want to buy us girls a drink? Ježišmarjast. Nechceš nám koupit pití? My jsme šli do baru a čekáme, až nám někdo koupí pití. Si nemůžeme vzít kapesný od maminky a koupit si ho sami. Teď nevím, co mi řekla, myslela, že půjde se mnou. Nebo ona tam jde už sama. Vypadá to, že jo? Dobrý.
Tak. Co je tohle to tady? Get out of here before I break every bone in your body. Oh man, no, sorry, I didn't know who you were. Machroval. Domachroval. We get that a lot. You work here? Yes. So, you allowed to join the customers for a drink? Oh, that sounds nice. By the way, I'm Wei. I don't think. Ježíš, tuhle tam musíme se dovíst. I'm Yelena. Yeah, yeah. I usually don't come to places like this. I'm here for my friend. Ale soška, tak to si to střínu přes sošku. Not like this. Let me know. I'd like that. Can I call you? Uhni, prosím tě. Mám tady něco objednanýho. Co se nemůžu vzít? Ježišmarja. Tak nejdřív tam musí dovíst. Oh, ono je to tady vedle, jak je to dobrý. Jdi, tam už trefíš, prosím tě. No. Sedněte si vedle Kinga. Nemám čas, jdu si pro sošku, nebo oni mě zase vyženou a budu mít po soše. Nejdřív si ji tady hezky vemu. Uhni. Tak, no a teďka tam můžu jít. Damn, Wei. Who knew Hong Kong was full of such beautiful women? Friendly too. How do you not know Hong Kong have beautiful girls? You just had to come to the right place. Well, I expect you girls to make sure King never makes that mistake again. You can count on us, baby. We love American men, don't we, Tina? All right, Wei. Why don't you show us what you got? Ježiš, teď budu zpívat, ne? To se potichu. Let's see those no jo. Ještě budu pro tohohle mamla se zpívat. Já, velký gangster. Teda vlastně policajt. Takže. 98, 99. Tak aspoň to dám na 100%, ne? Tak. Tohle bude určitě těžší už. To už nedám, ani kdybych chtěl. Co tam? Přišel cizák. Ne, no už jsem to zmrvil, no jo. A to věděl. Jo, tak... Jsem gangster a ne zlatý slavík. No, tak teď už je to jedno. Chce to přece jenom trošku praxi. Člověk vynechá milimetr a hned už to kvílí. Na sakra, to tohle bylo hodně špatný. No nevím, nevím. Doufám, že na tom nezávisí pokračování mise, jak dobře to tady zaspívám. Ne, proč? Do prčic, vždyť je to tak jednoduchý. No se to zrychluje? Co to má být? Škoda, že nevím, co to je za písničku. Určitě znám, tady jsou takový známý písničky. Jenže nemůžu je mít zaplý, protože by se z toho všichni zbláznili. Hlavně YouTube a magoři, který si... nárokují všechny práva za každý prd v každý hře. 94, to není to tak hrozný. Fotografování. Nebože, jakýho sluhu tady budu dělat. Proč tyhle obrázky nevyfotili aspoň ve Full HD? Byli hrozně zubatý.
Jděte se k Sonymu autu. Že nevím, kde je východ. Že by tohle byl východ. A co jsem přišel, ne teď? Asi ne. Co někam schody nahoru, ne? No. Co je? Ježíši Maria. A co chtěl, abych šel k autu, ne? Vraťte se k Sonymu autu. Co to je? To je dobrý. Vraťte se a neřeknou mi, kde jsou dveře. Já jsem přišel vlastně po schodech, jo? To řeknu, no. A moje kamera. To chceš. To bylo jako všechno. Tady se něco děje. Co tady očumujete moje auto? Já bych vás měl trochu varovat, protože jsem se naučil nový chmat. Hele, on mi někdo pomáhá. Tě čapnu. A ňa. Přežil jsi to? To někdo nakop auto, tak to zpřehnal. Ježišmarja, co to dělám? Jsem až moc zlej? A ten s tím nožem je hodný. Pojď sem. Jau. A jdeš do pojistek. Tak. A je to. No to je taková prda, který ho vozím. On měl kudlu, jo. No aspoň mi pomohl. Ne, že by ji úplně použil, ale... No, dobře, protože když má jenom kudlu, tak stačí udělat fik-fik a je po nepříteli. A... On se tam s tím oháněl a prd. Přes policejní stanici mám jezdit. Ale Poliši, nebude vám vadit, když se tady pomodlím. Asi nebude, jenže já nemůžu vystoupit, no, tak máte smůlu, ať se vám tady nebudu modlit. Sakra, co to je? Poškození majetku, přejetí člověka, ne. Přímo málem skoro v policejní stanici zajíždím lidi. Tak, nákupní taška, to se jen tak na ulici nevidí. A sakra. Minus 25. Minus 26. Tak za policajty asi nedostanu moc expů teda. Mě tak tam nemá bejt, pane bože, když jedu já. Jemu se mají strávat expy. Těm autům, co tady jezdí. Že se mě nedokázali vyhnout. 50 metrů, jsem tam, no na to, že je to takovýhle luxusní auto, to vůbec nejede. To už ho vysazuju, jsem mu ukázal jeden bar a to je všechno. Zkušenosti, takový kousíčky. 25 litrů, telefonní číslo na tu ženskou mám. Jsem napojen na triádu v hudebním průmyslu. Přidány nový písničky, které neslyším. Dobrý, no. No a teďka se mi odevřela nová mise a tou je... Tou je... Jsou rychlý holky, ale nikde to tady nevidím. Ale tady jsem ještě neudělal tu to hráčský doupě na druhé straně. Zase tady, jo. Aha. No, takže tam se vydám příště. Tak čau.